Takže zdar lidi, vítám vás u 5. dílu GTA San Andreas. Měl jsem pauzu, protože mi bylo špatně. Konečně už není špatně, takže jdeme se vrhnout na tu misi Kanglu. A už mám konečně 7 odběratelů. Udělám za chvíli zase speciál, jestli se můžete těšit, já se taky těším. Jo, to je telemise, dělej, vidíte. Já jsem hrál v Offscreen Man, já jsem měl 6 hvězdiček, oni prostě, já jsem takhle před ním úplně utíkal a oni mě honili, pořád na Readera jsem jenom čekal, protože byl taký blbeček a on prostě jenom stál a jenom utíkal a musel už ujíždět, byl pomalej a pak jsem mu prostě málo mluvil a to. Heláko, natáhnu na tebe to. A nemáš na mě jako, co děláš? Chceš do mě střílet? No tak. Tak dělej, pojď za mnou. Cikáne, pojď za mnou. Tě ustřelím. Pojď za mnou, ty lídere, huliči. Víte, proč je lídr pomalej, pé hulí trávu? Čím tak mám běhat? Oh my god. Proč to nebuchlo? Dělejte počte, dělej počty lídre. Ať já lidi bastelný, dělej. Docílím, No už nemáme hvězdičky, promiňte, že si dávám tady. Ne, to je něco pro vás. To je vaše auto. Pojď za mnou, vidíte. Ano, tak. A pojď za mnou. Půjdeš za mnou, ty vole. Víte, protože tak prostě Reader hulí trávu a on je tak pomalé, vyhulí invazionu všechny. To je hlukají tady sirény. Tak, to je, vidíte tam vzadu? Tam to hulí. Jdeme zpít a Jakou máš prdel? Už nesměl prdel. A jdeme, dělejte, počte. Krev podobně. To je vidět! Ta krev je vidět. Jen na velmi kamaráde autobíjač. No, že do mě zkusíte. Tak já tě zajedu, pojď. A ty to tady vybourám, Rýdze, jo? Proč nešel? Čehle, vidíte, takhle jsem utíkal, on je hrozně pomalej, prásk. Zajízdím všechny, jsem drtič pánů lidů. Ty bohu! To je jedno. No se tam... Tak a udělali jsme krásný driftník. No faces, tak dělají už ty další místy. Vidnou. A máme se vrhnout na druhou misi. Jdeme to uložit. Jdeme to jenom uložit a jdeme si hnedka na druhou misi. Yes, OK, dobré, mám taky dobrý. Teďka si myslím, že budeme si kupovat oblečení, aby jsme byli pravý Grove Streetová, už si vím, jaký si tam vyberu grajky. Jo, teď to byla celá rodina našich, ale čumáky uvidíme. A prostě vám hrozně děkuji za ty 7 odběratelů, já prostě nechápu, proč jsem si stáhnul program Bandicam, proč jsem začal natáčet, protože jsem hrozně koukal na videa, pak mě to zabavilo a už jsem začal natáčet, takže dobře. A
Teďka budeme střílet po Gangster, Grove Street, ne, to jsme my Grove Street, Balasova, přesně Balasova, to je taky po něm půjdu. No, pardon kluci, že jdu blbě. Tuhle uhněte, my jsme gangstři, my jsme Balásí. Vystopit, no. Trofej. Oni ho zabili. No oni zabili lídra. Co to je za lídra, neumí zbraně? Počkej, dáme se jeden cheat. Vogo! Tak, máme ten cheat a jdeme do vesmíru. Tyhle, to je hnedka tady, aha. R-I-P-A-Z-H. Jo, přesně já, dobře. Promiňte, že používám hacky, už jsem na to hrozně vycvičený, takže promiňte, ale to nejde. No, dělejte. Jo, traktor, už jsem to já. A teďka ty tak jsou prostě pomalý, já nevím. To je, kluci. Neznámí lidé. Promiňte lidé. Víte, proč jsem měl pauzu? Bolela mi hlava. Neměl jsem co natáčet. Natáčel jsem teďka jenom díly malinký. Něco. GTA Fail, doktora ještě. GTA Slenderman, jsem našel jeho oblečení. Jsem jenom ufikl jenom hlavu a prostě to bylo vidět oblečení Slendermana. Takže se můžete kouknout na to video, je fakt dobré. Asi ten fail doktora byl taky dobrý, hrozně. A prostě dneska půjdeme dělat ty misie. Ty vogo, vidíte, mě Balasové jsou blbý, prostě nepřemýšlej, nebyli vychovaní jako my. Tak, jdeme za nimi rozdrtit. Tak, vytlačíme. Střílejte Balasové. Tak, přesně, tak jsem to chtěl. Tak, rozdrtíme. To bude nastřílet. Tak. Go back to sweet home. Dobře, jdeme do toho baráku. Rozdrtíme ji tady všechno. A já radši drhám, protože oni mají silný uziny. Možná tohle bude na 2 párty. Protože nevím, zase se mi to ukončí. Už si budu dávat mobil, tam stopky na 10 minut. Hele, prší. Děláme driftíky. A dneska uděláme asi možná 3 mise, možná to stihneme, nevím, když tak to bude na 2 párty. Tak už jsme tady, tak. Smoke, aha, no jo, vlastně, počkej, promiň, já už neznám. Tak, můžete spadnout. Tak, pojedeme tady starou uličkou Grove Street. Čau. Tady pojedeme tudy, nejlepší zkratka. Tady uděláme takhle drifty, takhle na tak. Dělejte. No jo. Mise 20. Takže máme už druhou misi hotovou. Možná jdeme na tu 3. Možná, nevím ještě. Pokud se mi to zruší nahrávání hrozně, promiňte, protože já, ty vogo, co do mě? Promiňte, protože já ten bandicam tam mám nastavený 10 minut, je to tam napsaný, takže tam jenom na 10 minut a prostě možná
Jo, máme gymnázii, dobře.